Para irme calote. Так, лечь. Já mám kameru dopředu, takže bych, když tak bys musel letět přede mnou. Hovno, nauč se přistávat, radši. Jo, to už bylo lepší, že? Ofoust. Jdu k němu. Ty vole. Ty myslíš, že se nebojím? No trochu bojím. Jo. Ty vole, nemohl bych lítat u poutance. Asi dám druhou baterku, ne? Řekl, má dost. Au, vole! Zaklesnuté!
to umí každej kokot. A! Tak. Dívej se, letí to takřka rovně, takže nemusíš nic. Na přistání jenom vypneš plyn a necháš ho na rychlosti, aby něco takového předvedl. Takže si s tím zaleď, řekni, jaký to je. No, moc se tomu nesmí, já jsem křupal minule s letadlem ze svým. Říkám, že jsem křupal minule. Jsem se vyznamenal. Kdyby náhodou se ti ten let s ním líbil a chtěl jsi to vyměnit za jaka plus doplatek 1000 korun, tak mě zastav dřív, než mu to dám do ruky, jo? Plnej? Jasně. Ale to letí takřka samo, to je velice jednoduchý modílek. Je to lítáno doprava doleva? Hej, jenom. Prostě nahoru. Nebo co? A řekl jsi mu, kde je plyn? Dej si tu baterku. A jak, k čemu to porovnáš, to lítání s ním? No rozhodně je to svině, s tím, jak jde na křídle hned dolů, jo? No, jo. Ale s jakým bys to porovnal, Airem? Ty Mustang je mnohem obratnější, jo? Tak to má relativně malý výchylky, jako to jde zvednout. Ale máš vidět, co ta piča dělá, když to postavíš na zadek, zkus to. Ale vylez trochu výš. A postav to jakoby do výsledky. Abych to nezrušil. To je jedno, to, jestli to nezrušíš ty, tak tam ten pán, co si plete levou Prahou. Kami, ne. Dones Peťovi baterku. Nahoru, dolů. Ne, tam. No? Malou, no. Ale docela je hezký, ne? Jo, za letu vypadá pěkně. Ale je to, některý era to dělají na simulátoru. Že když prostě uděláš ostrou zatáčku, tak on ti spadne do ní. Jo, hned jako potom křídle jde dolů. No? Ještě mi řekni, jak to tady můžu rozbít, když ty jsi včera rozbil obytovku, vole. Já jsem nepřistál obytovku, já jsem ale přistál. Pupkem na střechu a ono se to sklouzlo. Do stromu špicoval. Ale do stromu, protože do stromu se to chytne. Já, jestli nevěříš tomu, že to jde rozbít, tak si dej chvilku ještě. Jde, určitě. Víš jo, hled ještě, ne? Stačí. Já jsem rád, že jsem si s tím zalít. Dobrý. Ne, tam je urvaný křídlo a i křídílko. Ze předu. No tak kousek, kdybys měl tady kundiák, tak to spravíš. A křídílko je urvaný. A vrtula celá. Kde? To není. Jo, tady. No a křídlo ze předu. Jestli máš kundiák. To nepoletí ty? Asi ne. Proč? Proč? No, to nepoletí. Jako kundiák, jo, nebude. Co chceš? Vypnout. A i tím čudlíkem nahoru. No. Dvoumetrovej pás šutru a ty ho musíš namrdat. Protože jste na ně všichni nechali mluvit. Ano. To je toho strašně nervózní. Au. Dobrý, to ještě poletí. Jedno to kolo se mu zvládne. Či toto dáme sem. Je pro aerodynamiku. Udivuje, že to slovo vlastně znáš? To poslední, na čem bylo dobré. Ale šlo mi to. Jo, chvílu sletěl. Můžu ti říct, že já s tím esučkem jsem tak dlouho neletěl. Dva lety, oba dva byly podstatně kratší než ten tvůj. Jo, a lítáte pro 12 let. No. Proč to? Já rozbila jedno letadlo, že? No. Ale a vrátila na tvé Myslíš, že se neprobořím, když půjdu dál?
Oj! Já jsem viděl, že budu rychlej! Ty vole! Ty vole! Kubo! No je, srazil jsi mě kameru z hlavy.